Okay. Teď je velká prdel. Pod pičo. Kde je Feti? Nenajdete ho. Tě prozradím. Tak pojď! Ty jsi tam toho nemáš? Tak to je špatný. Jej! To je pičus. Musíš občas natočit zásobník. A jo, čo to? Dostřílel mu zásobník, dívej. Pičusovi. Feti si hraje na Tatru a kouká z okýnka. Nechci se u toho tak, vole. Jsi kokot. Ahoj, já se seď. Jsi zlagnul? Jsi ošklivej. Držu mu. Vlas! Aj, to jde na to. A kdo chce, aby to tam pouštěl, stačí, aby jsi vyndal hlavu, vole. Ty vole. Nečuju, hajde. Nech si pně, ty jsi měl otočit. Zhodíme ho, pájo. To bude hezký video. Tak já se zdám, pájo, jo? Tak jo. Já tady nechci letit, jo. Jo, než je můj střílet ty. Pájo. Pájo. Jdeš nebo tam... Ty piču si! Zelenou ráno. Tady vyvětrám, tady je smrát, pájo. No. Pičale mrtvý.